Přátelství, co v zámku tom se skrývá, ti úsměv na tvářích vždycky rozzáří, teď když tě vítá zvířátek kraj. Felíško. Tygr má totiž na spěch. Tohle ti upadlo. Jo, dík. Pozvánky na slavnost k vypuštění balónu. Slavnost? Paní Pírková, prý se koná slavnost. Pořádáte slavnost? Pro Bánička ne. Tady se totiž píše, že ty. Vidíš? Vločka vypustí balón. Já? Oh, to je ovšem taková čest. Ano, celé to začne, až kukačky odkukají 6 hodin. Slavnost je dneska? Připravíme super slavnost. Tu, co zámek zvířátek zažil. A jako to umí naše princezny. A teď všichni do práce. Tak jo. Tak jo. Sušenky na slavnost jsou mňamka. Vím to, všechny jsem je snědla. No nazdar, takhle to asi nepůjde. Wow, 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 wow. Ne, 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 ne. Růžová musí být na zábradlí. Fialová stuha jde na okna. A Zrsko, zůstaň nohama na zemi. Rozkaz, kapitánko Vločko. Ha, ha. To ne, nepořádek. Mohla by si na chvilku zdřímnout. Nemám čas. Když jsi v koncích, přidej mašly. Kuku, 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 balónová slavnost! Je to tu. Teď přivítáme hosty, zvířátka. Vítám vás. Co? Kde pak jsou všichni? Já se no, tak mluvím, že to co myslíš? Vločko, no tak hoře, musíš teď přece vypustit ten balón. Aha, takže takový balon jsem měla vypustit? No ovšem, jaký jiný má být? Zatáhni za páku. Jo. Tak udělám, co umím. No nazdar, rozbila jsem ho. Hlavu vzhůru, Vločko, já mám nápad. Když jsi v koncích, přidej mašly. Zkusíš to znovu? Vlastně bych uvítala pomoc. Pomůžete mi? Srdíčka, kopítka, tlapky! Jo! Tak skvěle jsem ještě žádný balón nevypustila. Více uvidíte na Disney Channel.